Ahoj, ahoj. Mám tu pro vás video s několika pomůckami, které se dají využít jak v těhotenství, tak v období po porodu. Půjdeme na to postupně. Nechci vás tady zahlcovat nějak dlouho. Každopádně začneme třeba přípravou hráze v těhotenství. Ano, začneme tím. To znamená, že začneme anibolem. Mám tu dvě varianty anibolu. Proč se vlastně připravovat na porod, nebo proč klientkám říkat, že je možné připravovat se na porod? A to z několika důvodů, protože oblast hráze se dá trošku připravit. A co se týče nějakých čísel a dát, tak je tam docela dost velká prevence poranění 3. a 4. stupně a to bylo nějakých 50%, nebo dokonce 60%. A o 16% méně nebo menší riziko nástřihu. Takže myslím si, že se to hodí, je to aspoň něco, co můžeme udělat. Plus samozřejmě třeba napářka, to je taky fajn varianta, nebo ruční masáž. Každopádně máme tady pomůcky Anibol. Anibol Inco a Anibol Classic. Obecně se v těhotenství od ukončeného 37. týdne doporučuje tenhle Anibol klasický, kdy se někdy ale bohužel používá špatně. Ideálně ho zavádíme od toho ukončeného 37. týdne, takhle ho smrsknu, můžu použít lubrikant vhodný na silikonové pomůcky, zavedu a následně ho nafukujeme. Ale nenafukujeme do velikosti dětské hlavičky. To rozhodně ne. Nafukujeme do takové míry, aby nám to, tady bude trošku pískat, protože pumpuju, aby to bylo komfortní. Třeba takhle. Kdy vidíte, ten obvod není nějak velký, ale ono nejde na to, nebo o to, nachystat tu hráz na dětskou hlavičku, protože teď momentálně žena nerodí a ona se chce jenom připravit. Tak když bychom to nafoukli hodně, je tam riziko poranění. A to úplně nechceme před tím porodem. A to, co teda tam je vloženo a takhle nafouknuto v té pochvě, tak vlastně připravuje oblast hráze. To znamená, že žena vnímá, co cítí, navnímá si oblast té pochvy a může zkoušet ten míček jemně vypudit. Protože u porodu ten tlak není jako když jdeme na toaletu, když defekujeme, jdeme na stolici, ale ten tlak je do oblasti té hráze. A zrovna třeba Anibol může být vhodná pomůcka na ten nácvik. A také na nácvik na vnímání vlastně toho pánevního dna ve smyslu jeho uvolnění. To znamená, že já se snažím uvolnit a s výdechem mít tak, aby ten balonek šel jednoduše vytáhnout. A v průběhu dní, třeba když takhle budu 2x, 3x v týdnu trénovat, v uvozovkách trénovat, tak ten balonek můžu nafouknout do větší velikosti. Ale neměl by být cíl nafouknout do velikosti dětské hlavy. To je hloupost. To je hloupost. Co se líbí mně, je tahle varianta Anibol Inco, kdy si všimněte rozdílu tvaru. Hodně žen totiž tohle vystraší, i když je to měkký a dá se to vložit ve vyfouknuté formě, tak se shodneme, že tenhle tvar je prostě přívětivější. Opět se dá nafouknout, ne tak moc, ale ten Anibol Inco se používá i u žen po porodu, zase pro nějaké to navnímání, aktivaci, není to o protažení, ale je to zase o navnímání si té oblasti pochvy a zase relaxace, aktivace. Vidíte, že to nafouknutí jde to ještě víc, ale tohle je v podstatě dostačující, protože při tom porodu samotném, to vyfouknu, při tom porodu samotném vlastně dochází k vyplavování hormonů, relaxinu, oxytocinu a ta oblast hráze, oblast pochvy se prokrví a uvolní úplně jinak, než když to zkoušíme v tom 38. týdnu těhotenství. Takže nejde opravdu o to nafouknout to, co nejvíc, jde o to nafouknout to tak, aby to bylo komfortní, aby to nebylo nekomfortní, aby to nebolelo. Tak jo, jdeme na další pomůcku a tou je tady Magic Wand, neboli Frida mám Prepare to Push. Perineal Massage Wand. Já to doporučuji třeba i ženám po porodu při poklesu. Vypadá to teda takhle, je tady návod. A je tady i zrcátko, aby žena věděla, kde masíruje.
Každopádně vypadá to takhle. Vidíte, že to není nějak jako velký, není to nějak nepříjemný, ale když to nechcete dělat rukou nebo anibolem, můžete použít tady tohle. To znamená, když si vezmeme, že tohle je oblast hráze, tady by byl konečník, tak vlastně já masíruju tu oblast hráze tímto způsobem. Easy. Nebo po porodu se to dá použít k, jak to říct nějak jednoduše, vkládá se tohle do pochvy a tlačí se do zadní poševní stěny, tedy používá se to při rektokéle, to znamená, že se vyboulí stěna tlustého střeva a žena, když tlačí na defekaci, tak vlastně ta stolice uhýbá do té zadní poševní stěny, to znamená, že nejde přímo ven. Ale je to takové nekomfortní, nepříjemné a právě tohle může pomoct, že já do té zadní stěny zatlačím a tu stolici lépe vybavím. Na nic nesahám, je to pomocí pomůcky a strkám ji do pochvy. To může být třeba taky varianta. A nebo se to dá použít samozřejmě i pro stimulaci klitorisu, hledání G-bodu, cokoliv, co vás s touhle pomůckou napadne. Fantazii se meze nekladou. Takže je to v takové hezké efektní krabičce, tady s návodem, kde jsou nějaké návody, obrázky. Myslím si, že to není nějak komplikovaný. V zásadě je to všechno jako velmi intuitivní, kdy teda oni tam mají ukázáno, že se to má držet takhle. A takhle jako do té pochvy tlačit. Přeci jenom, ano, je tam bříško, proto i to zrcátko. Tak jo, posuneme se dál na poslední pomůcku, která za mě je taky zajímavá. Nikam se nevkládá, je to všechno zvenku. A už jsem se na to dívala dlouho a má to být pomůcka, která se dá použít jak v těhotenství, tak po porodu. A jsou to tyhle podpůrné jakoby kalhotky. Ono existují i legíny kalhotky, které mají vlastně dělat, podporovat pánevní dno. U nás se to moc nepoužívá. Viděla jsem to hlavně v zahraničí. A když jsem hledala tyhle zmiňované kalhotky, tak to byly obyčejné kompresky, což bych úplně do toho nešla. Každopádně, vám to ukážu, zkoušela jsem to, teď vám ukážu fotku, ale je to tímto způsobem. Tady vám ukážu ten návod. Dá se to použít i v těhotenství. Je ten pás dostatečně dlouhý, to znamená, že my máme takhle ten pás kolem pasu. Já vám to asi ukážu. Ono to bude asi dost možná tak. Co je vlastně funkcí? Tady vzadu by to mělo být výš, to znamená, když bych měla těhotenské břicho, tak si to můžu dát pod něj, utáhnu. A tady tyhle dva pásečky, myslím, že mě slyšíte, jenom mě nevidíte do obličeje, tak se lípnou sem. Takže když jsem to měla tu chvilku na sobě, musím říct, že to bylo fakt jako příjemný. Tak, teď se to tady dá do kříže, to znamená, že mezi nohama to jde do kříže a pak to dávám pink sem. Druhý kříž. Sem dává se to přes oblečení, to znamená, že bych si to dávala třeba přes legíny a měla třeba nějakou tuniku. Na holí tělo by to bylo asi divný, ale má to podpírat. Takhle. Ono to neudělá podporu pánevního dna jako přímo, to nestrkám nic dovnitř. Ale zvenku musím říct, že když jsem to chvilku na sobě měla, tak to nebylo vůbec blbý. Dokážu si představit, že když tady je to břicho, tak to bude taky docela hezky podpírat. Každopádně je to relativně vysoko a je to docela komfortní. Takže to je další pomůcka. Tohle jsem objednávala na Mamcare, to je vlastně konkurence Fridy, Frida Mam, tak je Mamcare. Mají hodně totožné věci. Mají takovou tu spršku, mají různé krémy, mají různé náplasti na jizvu po císaři a podobně. Já jsem to objednávala z doktora Maxe, protože tam to vycházelo s nějakou akcí letní o dost levněji než z toho oficiální, i když oni vlastně oficiální e-shop nemají. Oni to právě prodávají různě na různých dalších e-shopech a mají to i Fridu, i to Mamcare, mají třeba v Profimedu. Takže když vychytáte nějakou akci v Profimedu, tak je to za mě fajn. Takhle, asi bych to nedoporučovala jako jedno řešení, já mám radši šátek. Mám radši šátek nebo rebozo, které má vlastně podobný efekt, ale tady je ta podpora ještě v oblasti toho zevního genitálu, což by mohlo být vlastně docela příjemný. Takže když bych byla znovu těhotná,
tak tohle určitě vezmu. A asi vezmu i tohle, protože si pamatuju, jak mi to bylo nekomfortní sahat jako rukama a zkusila bych v dalším těhotenství, které teda asi nebude, ale kdyby náhodou, tak zkusím určitě i Anibol. Protože bych byla zvědavá, jaký efekt to bude mít. Ale nepřijde mi to nějak divný nebo hnusný. Tak jo, tohle byly pomůcky, které se dají použít. Přijde mi to zajímavé, jaký ten trh se posunuje. Existuje spousta dalších, ale z takových těch nejméně invazivních, co z Anibol, že jo, tak mi to přijde docela fajn. Tak jo, klidně mi napište vaše dojmy, co jste zkoušeli, jestli vám to nějak pomohlo a hodně štěstí u případného porodu. Ahoj. Jo, a pokud by vás zajímalo víc, tak jsem vyšperkovala zase o něco víc členskou sekci Fit Mama, program pro těhotné ženy a ženy po porodu. Je to se mnou, to znamená, je to z pohledu fyzioterapie, je tam cvičení, jsou tam nějaké teoretické věci, PDFka, co ještě všechno. No je tam toho prostě úplně hromada, takže pokud vás tohle zajímá a chcete mít nějaký guide a chcete to se mnou, tak na to mrkněte, protože si myslím, že jsem to jako hodně vyladila a i o těch pomůckách se tam něco dozvíte, ale teda jako mnohem víc. Takže napiš si Fit and Tasty a hledej v programech nebo v členských sekcích Fit Mama. A uvidíme se třeba i tam. Pa.